Vypadá to, že si často lidé myslí, že se zajímám o přírodu, jako by to byl můj koníček, moje záliba. Ale tak tomu není. To je jako kdyby ryba považovala vodu za svoji víkendovou zábavu. Není to ale jenom její prostředí pro život? Smýšlení o přírodě, jako by to bylo něco, u čeho si můžeme zvolit, jestli zájem máme nebo nemáme, probouzí odpojení. Prohlubuje to propasti mezi lidmi a světem, do kterého jsme se narodili. My jsme se vlastně nenarodili do něho, ale skrze něj. Jsme jeho součástí a patříme do koloběhu přírody. Když já spoléhám na kyslík, který mi dávají tyto stromy, a oni zase spoléhají na mnou vydechované CO2, je mezi náma nějaká propast? Nebo si jenom tu propast tvoříme v našich hlavách? Nechám vás chvíli přemýšlet. Tak co? Je příroda naší víkendovou destinací a její ochrana jenom koníček ekoaktivistů? Vezměme si to tak. Kdyby váš dům přepadli zloději, budete ho pochopitelně chránit a možná i volat o pomoc. Ve větším měřítku náš domov zloději přepadli. Vzali, co bylo možné a i nadále se snaží brát, přestože jim střecha padá na hlavu. My jsme ti zloději a dům je planeta Země. Novinky v udržitelnosti nebo možnosti ochrany přírody by neměly zajímat mě, protože já jsem ta ekoložka. Měly by zajímat každého, kdo chce využívat dary této země. Takže ne, zájem o přírodu není můj koníček. Je to moje přirozená podstata. A nezapomeňte dát odběr a sdílet tenhle kanál. Moc to pomůže.